Ingrid Janáčková Koplíková má za sebou úspěšnou sezónu 2022, i když ne úplně za sebou, protože patří k těm několika tréninkovým střediskům, které pokračují v průběhu té klasické zimy v dalších startech nejen ve Francii. No a na vyhlášení Pony ligy ale nebyla pouze za trenérku, ale také za maminku. Viktorie Janáčková obsadila výborné třetí místo v letošní Pony lize. Jak moc jste byli spokojní a hrdí? Tak samozřejmě jsem na ní hrdá každým výkonem a každým tím dostihem. Jsem ráda, že jí to jde. Vicky ráda by vyhrávala, ale já jsem jenom ráda jenom za to, že se snaží pilovat nějaký ten svůj styl a má trošku hlavu a trošku toho podniku musí vlastně sama pobízet a sama vyjíždět, protože kdyby to byl takový ten poník, který s ní jenom má nějaký těch 400 metrů úprk, tak se toho moc nenaučí. Takže jsem za to ráda, že se může takhle učit a doufám, že bude pilná a bude jí to takhle dál. Jinak ona už pomáhá také ve stáji. Snila jsi takhle vždycky o tom, že budeš mít dítě, dceru, se kterou budete dělat společně koně? Popravdě moc ne. Přece jenom ty holky to mají mnohem těžší. Tady nejsou tak moc podporovaný, i když je většina holek momentálně než mužů. Ale byla bych radši, kdyby se vydala jinou cestou. Samozřejmě nebudu bránit v tom, když si to rozhodne jít touhle cestou jako my, jako její tatínek a já, ale radši bych byla, kdyby se vydala tou jinou cestou. Ona je docela chytrá holka a ty koně vlastně, to ježdění může mít po celou tu dobu. Zmiňoval jsem, že vy samozřejmě nic nekončíte a pokračujete ve stáji. Josefino si připsal krásná vítězství ve Francii. Jaký je ten plán na zimu u vás? Tak máme víc plánů, máme rozjetou Dubaj, do který se chystáme. Jsme nominovaný s 5 koňma, ale ještě není jistý, jestli tam pojede těch 5 koní. Josefino to má jako jistý, ale jsou to určitý otazníky, jestli vůbec tam jet s tím, že jsem se bavila s panem majitelem a paní majitelkou Janou Dufkovou o tom. Tady nejde jenom, my se nechceme jenom zúčastnit, ale chceme i vydělávat vlastně peníze, aby si ty koně na sebe vydělali, protože přece jenom pro ty majitele, pro všechny majitele je to dost nákladná záležitost. Takže furt je to takový otazník, máme i v plánu Kansumer, do kterého se chystáme, máme tam 15 boxů rezervovaných, takže uvidíme, jestli to budeme točit nebo ne. Máme spoustu mladých koní, spoustu dvouletých koní, které ještě nevyběhly, takže si myslím, že jako stáj a tým se máme na co těšit. Co Saúdská Arábie, se kterou vaše rodina Koplíkových už nějakou zkušenost má? Je pravda, že Adrian, kterého znáš, se mi ozval minulý týden a ptal se mě, jestli nemám nějakého koníka do Saúdské Arábie, do toho International Handicap. Přemýšlela jsem tak, že maximálně, kdo by se mi tam hodil, tak je Strong Together. Takže uvidím, protože je taky jeden z těch nominovaných do Dubaje. Ale je pravdou, že on je ten typ toho koně, který by se mi víc hodil do té Saúdské Arábie. Takže je možný, že vyjedeme do Saúdské Arábie. Ať už ty plány s tím Blízkým východem dopadnou jakoliv, tak v kombinaci s Kansirmer, případně nějakou další Francii, to tady vypadá na hodně rušnou zimu. Vypadá, bude to náročný, nejenom pro mě, ale i pro můj tým, ale mám za sebou dobrý lidi, spolehlivý lidi, do týmu nastoupil i Honza Rája, na kterýho se můžu 100% spolehnout, takže to je další plus, můj partner, který je vlastně to samý a já, takže můžeme být na třech místech jednoduše. Tak to bude hodně zajímavé, ať už to bude probíhat jakkoliv, tak moc držím palce, ať se dobře dopadne. Děkuju.